přednesl interpelaci na ministra dopravy Dana Ťoka a zahájil tak blok odpovědí členů vlády na interpelace poslanců. A připraví se pan poslanec Ludvík Hovorka. Máte slovo, pane poslanče. Tak ještě jednou děkuji, pane předsedající. Kolegyně, kolegové, začal blok interpelací, takže počkám, až Broňa si dopovídá, aby mě pan ministr slyšel. Broňo, potřeboval bych, aby pan ministr slyšel. Pane ministře, jsem z Východočeského kraje, z Hradce Králové, nebo z Královéhradeckého kraje a chtěl bych vám položit jednoduchou otázku. Jestli víte, který ze 14 krajů v České republiky má nejmíň kilometrů dálnic? A pokud samozřejmě budete vědět tuto odpověď, tak co je pravdy na tom, že po všech těch prohlášeních, které udělal jak premiér této země, tak i vy, kdy jsme mluvili o dostavbě D11 a R11, dochází k dalšímu veletoči a měl jste prohlásit, že prostě peníze na tuto dostavbu D11 zase nejsou a zřejmě někdo lépe zaloboval a bude se dostavovat některý jiný úsek v České republice. Takže bych chtěl vědět, jak jsme na tom a jestli teda ta D11 je stále prioritou této vlády, jak bylo proklamováno nejen u nás, ale i také při mezinárodních setkáních s polskými představiteli, kteří na jasné stanovisko také čekají, protože oni svojí dostavbou musí také reagovat na náš postoj. Děkuji, pane ministře, za odpověď. Já vám děkuji, pane poslanče, a nyní tedy pan ministr Dan Ťok. Je to na něm, aby vám odpověděl. Prosím. Vážený pane předsedající, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážený pane poslanče Ondráčku, já bych chtěl tady deklarovat, že to, co jsme říkali, to znamená, že jsou tady priority této vlády ve výstavbě dopravní infrastruktury a že mezi tyto priority D11 patří, platí. Máte pravdu v jedné věci, že když se podíváte do dnešního rozpočtu nebo návrhu rozpočtu Fondu dopravní infrastruktury, tak u D11, omlouvám se, u D11 nejsou rozpočtované prostředky vidět. Nicméně já bych chtěl z tohoto místa garantovat jak vám, tak všem ostatním, že přestože tam dneska nejsou další požadavky na to, abychom tam měli zálohové peníze, tak určitě, pokud se nám podaří, abychom byli schopni získat stavební povolení, rozběhnout práce, tak ve všech úsecích D11 je získáme. Navíc jsme se dohodli i s polskou stranou, že půjdeme ze dvou stran, to znamená i od hranice a ten úsek, který je přímo na hranici s Polskou republikou, že tam budeme požadovat finanční prostředky nikoliv z operačního programu Doprava 2, ale z CEFu, což je příhraniční spolupráce, a na tomto česká strana působí. V současné době je to tak, že na D11, na ten úsek, myslím, že to je 11.05, tak tam zahajujeme archeologický průzkum. Je teda poměrně hodně vysoký objem finančních potřeby, je dneska 600 milionů, který se zahajuje. Chceme ještě jednat, jestli je opravdu potřeba tak velké množství, i když je to teda náročná záležitost. A v současné době probíhá nebo chystá se výběrové řízení v úseku Hradec Králové Jaroměř a doufám, že budeme zahajovat realizaci tohoto úseku koncem roku 2016. Takže přestože nejsou vidět alokované prostředky v rozpočtu SFDI, tak bych vám chtěl garantovat, že v okamžení, kdy budeme moc stavět a pracujeme velmi intenzivně na tom, abychom získali stavební povolení, budeme pokračovat. Hezké dobré odpoledne a děkuji panu ministrovi za jeho odpověď. Pan poslanec má doplňující otázku. Prosím, pane poslanče. Tak děkuji za tato slova. Já bych vám chtěl říct, že samozřejmě jsem také, nebo ne, samozřejmě jsem také krajským zastupitelem, takže vím, jakou práci tam odvádíme
a myslím si, že zrovna D11, a teď nemluvím ještě o R11, je z úseku dálnic asi v současné době v největším stádiu připravenosti, ať se to týká výkopu pozemků nebo dalších věcí, takže trošku mě mrzí, že v tom rozpočtu ty peníze vidět nejsou, ale vážím si toho, co jste řekl, a samozřejmě věřím tomu, že až dostoupíme k tomu, že v příštím roce kopneme do té země a tu silnici zahájíme. Jinak Královéhradecký kraj opravdu má nejmíň kilometrů dálnice v celé České republice. A vy každý z vás tam jezdíte, protože Královéhradecký kraj je také Špindlerův mlýn, je to také Jánské Lázně, je to také Pec pod Sněžkou a mnoho z vás tam jezdí na hory a zasloužili byste se k tomu, abyste se taky k nám lépe dostali. Nemluvím o průmyslu a o dalších věcech, které jsou s tím spojené. Děkuji. Děkuji. Pan ministr, prosím o doplňující odpověď. Prosím, pane ministře. Já jenom na vysvětlenou, když jsme rozpočítávali ty peníze, které máme v Státním fondu dopravní infrastruktury, tak jsme alokovali na akce, které můžeme zahajovat v lednu a v únoru. Tohleto, ta D11 má předpoklad někdy v druhé polovině roku, ale z tohoto místa garantuju, a jsme tak dohodnutí i s panem ministrem financí, s panem Babišem, že nebude finanční nedostatek, nebude nikdy důvodem, že bychom nemohli zahájit, budou to administrativní věci. Já doufám, že i ty odstraníme velmi rychle a chtěl bych poděkovat Královéhradeckému kraji za pomoc, kterou máme při majetkoprávní přípravě těchto staveb. Děkuji. Tak, děkuji.